Krásné dobré ráno, přátelé, já vás vítám u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska je tady se mnou Ikon. Ikone, přeju ti dobrý ráno, pověz mi, proč jsme se tady sešli 8 ráno a tohle video netočíme třeba tak někdy večer, tak jak je tomu zvykem. Co se stalo? Tak protože jsme si chtěli spolu zahrát Brawl Stars, jo, jsme kamarádi, tak... Ne, kámo, my jsme, ne, ano, jsme kamarádi, ale nechtěli jsme si spolu zahrát Brawl Stars. Pověz lidem, co se stalo včera večer, buď tak odmě. Kámo, mě trapně, já to nechci říkat. Kámo, já tě kopnu. Já jsem totiž používal novou zvukovou techniku v tom videu a tak trošku jsem tam nešel slyšet v tom videu, protože jsem ten zvuk vůbec nenahrál. Takže dámy a pánové, dneska jsem donutil Ogio po ránu být produktivní a jdeme si zahrát znovu. Přesně tak, my jsme se chtěli jenom sejít a to video natočit znova. Každopádně, vidíte tohle? Víte, co je tahle kostička? Ikone, co právě mám v ruce? Kámo, já nevím, co máš v ruce, protože tě nevidím. A já, no, péro to není. A ty, oh, tak to v tom případě musí být tvoje nová mikina. A já říkám, jo, tohle funguje nová vybraná mikina od mojí maminky, která je naprosto krásná. A vy byste si ji měli rozhodně pořídit, pokud jste tak neučinili. Pokud vás Ježíšek nemá rád, tak prostě si Ježíška udělejte to sami. Moc krát díky za podporu všem, kteří jste se mi vyfotili v novém merči, který jste dostali na Vánoce. Udělalo mi to obrovskou radost, všechny jsem přizdělal na Instagramu. A my se jdeme vrhnout do dnešního videa. Přesně tak, takže Ogio merch v popisku a maminka v ceně. A kámo, já jsem teď chtěl říct, že ten Ikonův merch bude jaký popisu, kámo. Za tenhle joke nebude. V popisku najdete Ikonův kanál, tak se na něj rozhodně běžte mrknout, protože je tam spousta kvalitního kontentu. Čau! Jo, Ikone, hej, co je tohle? Ikone, co je tohle? Co? Taky se vždycky totálně naštveš, když si nemůžeš pustit nějaký YouTube video, který není dostupný pro tvoji zemi? A do té země se ti nechce cestovat, protože... Ne, fakt se ti nechce cestovat, radši zůstaň doma, hele. Nebo se ti snad někdo naboural na tvůj Facebook, Instagram, Twitter, anebo dokonce Heyday účet? Proto je tu NordVPN! NordVPN zabezpečí tvoje data, tvoji historii vyhledávání a ochrání tě před nebezpečnýma free wifinama. Jo, třeba ta wifi, přes kterou ses 2 roky zpátky připojil na dovolení v Chorvatsku, ta byla hodně nebezpečná. A pak tě taky ochrání před hackerama, tvým FBI agentem a dalšíma věcma, který internet skrývá. Když si zapneš NordVPN, tak si jednoduše vybereš město nebo stát, ze kterého se chceš připojit na net, přes jejich super rychlý servery a o zbytek se apka postará sama. Takže jo, pokud by ses chtěl, řekněme, podívat na americký Netflix a sledovat obsah, který je v Česku nedostupný, tak to jde taky, ale nikomu to neříkej. NordVPN je samozřejmě kompatibilní skoro se všema operačními systémama na mobilu i na kompu, ochrání ti až 6 zařízení najednou, při registraci po tobě nebudou chtít žádný osobní data, vrátí ti penízky do 30 dní, pokud nebudeš spokojený, jejich podpora běží 24/7 a tak si myslím, že nemusíš mít žádný bobky. A pokud si tuhle skvělou službu aktivuješ přes speciální link, který jsem hodil dolů do popisku, tak dostaneš ke 2ročnímu plánu 4 měsíce úplně zdarma. Ode mě to teda všechno, já bych vám chtěl hrozně moc... Tak přesně tohle se vám od teďka nestane. Já bych chtěl teda službě NordVPN moc poděkovat za sponzorování dnešního videa a my se jdeme vrhnout dál. Jaký herní event jsme si dneska připravili, Ikone? Bude to Present Plunder. A o co v tom eventu jde? Musíme házet dárečky enemáku na své dárečky. Tím chtěl říct, že prostě zkazíme někomu jinému Vánoce, prostě o tom je celý ten event. Pojďme někomu zkazit hrozně Vánoce. Já jsem si na tenhle ten event vybral Taru, myslím si, že by mohla být fajn, přece jenom nějaký zkušenost z minulého videa máme. A ty jsi vybral teda Broka? Je to brawler, za který budeš rád? Jo, já to tam nechám klidně, já to tam pošlu. OK, tak jo, tak to tam pošli. Tím si můžeš říct lidem, kolik lajků by se mohlo objevit pod tímhle s tím videem, jestli to bude třeba 5 lajků, 10 lajků, nebo dokonce 85 lajků. Kdyby tady byl aspoň 2, tak budu se spokojený. 2 lajky, ale tak to jakoby nevím, to by byl rekord na tomhle kanálu. Tak dobře. Kolik jich mi, kámo, tak, hej, tak jedna třeba ten Primo. Tak jedna půl. Jedna půl, ten Primo, kámo. Co to ne? Oh. Ne! Kámo, tak ten Primo mě třeba úplně ničí, já už nesmím používat ty skokánky. To se právě teďka přesně stalo mě, kámo. Ne, oni tam čekají, oni jsou úplně jo, ready na to. Totálně kempí ten skokánek a vždycky tam prostě hodí pořádný. Ale dobrý, teďka ho dáme, kámo. Bum. Aha. Dobré. Kámo, říkám, díky promiň, moc. Promiň, já se trošku rozespal. Ne, ty jsi chtěl pomoct, já to chápu. Jo, přesně tak. O, počkej. Yellow, kámo, suč. Nice, pěkně, ještě se vyupgradil. Dobrý. No, ten upgrade přijde, ne, když umře. Ne, jo, přijde, no. Je to tam volný? Je to tam volný teďka? Já jsem byl sůl, že jdu si pro dárek, no ale skáká na mě Primo, který má ještě... Hej, ten jejich Primo je tak tahá, kámo, oni nemí toho Prima, ten jejich srdč, toho jsem ještě ani nepotkal třeba. Já jsem ho zabil třeba 4krát, kámo. Jo, tak já se vždycky beru s Primem, no.
počkej, hele. Pup. Dobrý, tak ten je dead. Není. Doufám teda. Není. Taký hova. Oh, dal jsem mu ránu, kam yellow. Jo, je na hit. Dobrý. Hele, naběhnu tam takhle ze strany, počkej. Já si ho vezmu tohohle typečka. Hele, ale já si myslím, že jakmile se rozbijou stěny, tak tam nemá šanci, kámo, teďka v overtimeu. Víš co? To asi ne, no. Takže to je true. Teďka ne, kámo, ale oni mě tam picli. No musíme být ready, no. O, kámo, jaká řežba? Teď to spadne, kámo, a my jsme jako všichni na long range, takže já si myslím, že to bude v pohodě teďka. Teďka mám velikou šanci. Vyloženě. Dobrý. Hele, double kill, tamhle double kill. Ten Primo, jo, on běží pro dárek, to bychom mohli zastavit docela, že? Jako, právě se o to snažím, no, tak trošku. Ale dobrý, v pohodě, dobrý. Hele, omrkneme jich stranu. Jenom 40 kámo, sekund overtime už. Let's go. Zjeli se, Berto! Je to tam? Máš ho? Yes. To tam je, tak čum, já tě zdržím Prima ještě. A máme to, kámo. Ne, máme ne. To. Přihraj mi to. Ne, je to můj dárek. ty jo, dobrý, no, děkuju. Pojďme si vybrat nějakou jinou sestavu, ať to trošičku obměníme. Tak do další hry jsem si vybral Carlose Vémolu. Koho jsi si vybral ty, Ikone? Já jsem si vybral Pokose... Pokáče. Pokáč. Přesně tak. Já dostával hrozný bomby tam teďka. Počkej, jako Mortis je na našem dárku, jo? Jako vyloženě. Aha, tak bys ho vyloženě mohl nějak jako... No, on musí ještě přeběhnout na tu levou stranu s tím dárkem, ale kámo. Aha, tak... Hej, to je v háji. Já dám Sparta Jump a dáme tam. No, tady už nepomůže žádný Sparta Jump, kámo. Jo, aha, já vždycky zapomenu, že tady se to prostě nepauzne po tom gólu. To mě úplně vadí. To má Mortis na týhle mapě. Myslíš, to je taková, ne? To je takovej sneaky, nechci říct co, no je to v pohodě, kámo, fakt mega v pohodě to je. No, jeď tu pemku, pořádně, mamina. Dobrý. Tak, dobrý. Mamina. Wham bam, here comes spam! Tak, oh shit, kámo, ten Mortis se mi nelíbí, ne, on jde zase. Ne, kámo. On jde znova, kámo, on už jde, hej, to je tak on je tady, tak dobrý třeba na týhle mapě. Ne, ale ona tam Jackina na ně čekala, ona tam na ně počkala, dobrý to je. Tady máš HP. Díky, bráško. Teďka, hele, pojď, musíme je fakt zničit. Hej, ona tam zase fajtí s Mortisem, to mi ne, tady je Mortis nahoře, dobrý. Kámo, jak jsem tě ještě dohýloval, ty, já jsem hrozný frajer. Yes, pod já jsem Mortis, úplně... Pod toho Mortis, v tom keřu. Jo, vezmi dárek a zmizl tam teď. To nejsem já, kámo, já jsem dole. A vezmi to zleva, ty brďo, dobrý. Oni si tak věřili, že to vypustili. Hej, ale tam můžete tam dát? Co dělá? Kámo, co jsi tam udělal? Co jsi tam udělal? Co se stalo, kámo, ne? Proč to udělala ta typka? Kámo, já nevím, co se stalo, ale... Proč to vytrolila? Jo, a by the way, teď má náš dárek, jo? Jen tak jako, já no, si... Musím jim nadběhnout, kámo, jinak to nedám. Jo, dobrý, dám ještě jednou z tohohle sestavu. Ale skákat nebudu, skákání se nevyplatilo. Já jsem Sparta. Počkej, já jsem tady podpálil toho Franka úplně svým gadgetem. Nice. Dobrý, to by... Jo, díky, kámo, to oceňuju tohle. Počkej. Ježíš, on má ultinu ten Frank, jo. No tak to běž, počkej, ale on ji neumí používat. Dobrý, nic se neděje. No jako použil našeho teammatea. Jako nezabil mě, jak jsem usoudil, že ji neumí používat, víš. Jo, takhle. Tak to jsem nečekal, že to třeba dosáhneš na toho Kolťáka. Co dělá ten můj gadget, kámo? Carlosi, zaber! Kámo, já mám furt pocit, že je tady někdo schovaný, proč to myslím? No jasně, že tam byl schovaný, kámo. Jo, já byl úplně v peskýze kvůli tomu, ale dobrý hele, vyhýlil vlastně. Hele, ale jdou prodá, ne dobrý, je tam kol. Počkej, když porazíme tady toho Franka teďka? Jo, tak dělej. Šup, kámo, tak je to naše, když ho porazíme. Ne! Dobrý. Nice. Kámo, tak teď zaberte ale. Nemáte ještě, kámo. Zaber, dárek si pustil, viď? Dárek jsem pustil, jsem umřel, že jo? Ono je nejhorší, oni když se respawnují, jsou na close, že jo? Takže oni instantně jako to... Ale pravo, kámo, jakmile bude overtime, tak nemají šanci, kámo. Jako ne, oni nemají šanci jako vůbec, víš co? Samotář, ale počítej s tím, že to teďka spadne, tak bychom mohli využít nějakýho toho... No právě, já už tam běžím, že jo? Lepší dealer, hra. Dobrý, počkej. Hele, běžím pro to, kámo. Je tam? Ne, bere to náš týpek. Počkej, ne, on to nevzal. Počkej, ušel jenom rychle. Bombit, nice, pěkně. Dobrý, kámo, doma. Tak teď už nemáš šanci. Počkej, Frank skáče, kámo, není to doma ještě. Oh, yeah. Není to doma, on má ultinu, kámo, proč ji nepoužil? Nevzal. Dobrý. Jsem byl úplně zbytečně ve schýze, jo, jsem byl ve schýze. Já jsem si vzal kámo Penny a hodil jsem si na ní gadgetu, že v moment, kdy se mi zničí ten kanon, tak explodne. Ne, že z toho vyletí třeba těch 5 kanonových těch kanonbolsů, ale prostě explodne. Což si myslím, že by mohlo fungovat jak na zničení zdi, tak na případnej prostě
taktický zához, když tam budou prostě všichni tři na jednom místě. Ty brdo. Myslím si, že je to mega dobrý nápad. Ty jsi extrémní frajer, kál. Já jsem to úplně vymyslel, vybrenil. Ty si teda bereš EMS, OK. OK, to je taky v pohodě, choice, to je taky v pohodě. Možná bychom si v dnešním videu mohli vytáhnout Marcelku ještě. já dostávám hroznou pínu od toho na něho, kámo. Vyfinka, víš jak, kámo, vyfinka. Jo, rozumím. Hele, vypnul jsem na něho. Má náš dárek, já, ale jakoby... No, tak... asi si to prohodíte, no, teďka, protože já tady fakt nemám s tím Frankem co udělat, jako já jsem tam sám. Tak jakoby super, no, že jsme vzali gift, tak rovnou jde pro další asi. No, to mě úplně, já mám úplně schýzu z toho, jak to prostě, jak ta hra pokračuje, víš co, že si mu... Tak, kámo, tak ten dostal extrémní Počkej. V pohodě, hej, ne, dobrý. Kámo, já jsem snad ještě neměl ani dárek v ruce v tomhle videu prostě. O něčem teda jako nasvědčuje? Ne, to nenasvědčuje o ničem, já jsem prostě takticky vzadu, řekl bych. Jo, takhle. Takhle je to jedna velká taktika, no tak ten Frank to myslel úplně nádherně. A rozbral tu zeď předtím, že jo, taky. Ten Frank jak úplně provokuje, ne? Tak mám tu gadgetu, kterou jsem vzít nechtěl, no nevadí. Dobrý, kámo, easy, máme to stalo, tam. Ale je to tam, druhý dárek, další win, další skvělá spolupráce. A teďka nás čeká úplně poslední hra, já si musím krásně tematicky vzít Marcelku. Tohle pochopí jenom lidi, kteří viděli naše společné video z Brawlu na Ikonovu kanálu, tam z toho vznikl perfektní mím, vy jste nás označovali na Instagramu, velký díky za to, jsme si užívali ty vaše kompilace, ty vaše montáže, fotomontáže a tak jsme si řekli, že vám dohodíme nějaký content i tentokrát. Je to teda Barley, jestli se nemýlím, že jo? Je to Barley, já jsem to asi nepoznal, že jo? Nepoznal, no. A Barleyho mám... Kde mám Barleyho, kámo? Já ho nemůžu najít. Hej, můj Barley zmizel. Já nemám Barleyho. Kámo. Můj legendárek a nedrop, aby se rárky. Kámo, dobrý. Tady je naše krásná Marcelka, k tomu tady máme Piper, to může být třeba, hej, mně se úplně hodí květuš. Kámo, úplně vidím. Vidím úplně když, tam to, co si ve vlasech. To jsem to chtěl říct, když si otočíš, tak mám jo, květák na hlavě. Marcelka květuška, jdeme na to. Takže Present Plunder, poslední hra, hrajeme teda ještě s Dynamikem, to by mohlo být docela solidní, neskákal bych jako být Piper, já ale tak v pohodě, já se toho vůbec nebojím. V pohodě. Hele, už tam házím koláče, co jsem napekl, skoro double kill, kámo, tam byl, skoro double kill, ale dobrý, tady... náš dárek je netknutý, ty prche, jako docela bych ještě ustoupil, no, být jako tebou. Jako snažil jsem se ty šeleně utíct, ale ty brďo, tak ta šeli dobře dešla teďka, to jsem měl docela schýzu, ale dobrý, náš Dynamike to přežil. Lítá tady Edgar, náš nový brawler. Jo, tak Edgar už... Náš nový brawler, který mi nebyl... Edgar právě doletěl. Dobrý. Vypek. No ty pohodě. Nejpečeš teda, jako ale... Já peču, já mám napečeno, hele, na týden dopředu. Hezky si snipe. Oh, kámo, pěknej snipe, kámo. Ježiš, náš Dynamite, kámo, a jeho aim. Ježiši Kriste. Jakože špatný? Jo, on ho pustil. Ale dobrý, on ho pustil, jo, v pohodě. Dobrý. No, já jsem věděl, že se o to postaráš, že jsem ti důvěřoval. Děkuji. Jo, jak tam naběh. Se vyhýluješ vždycky, kámo, ten šmejt. Jo. Hej, on je nějaký dobrý, kámo. Že jo? Kámo, on nás reálně všechny tři zabil, cože? Kámo, a ještě dostal. On nás zabil, speed boost a uzekl nám s dárkem, to si děláš srandu, ne? Mega v pohodě. A mají reálně už táhnou náš druhý, jo, mezi tím, co my kámo, se spawnujeme. Kámo, vždycky za každý hit se dá prostě 500, kámo, heal, myslím. Reálně, oni mají v ruce náš druhý dárek, jo. Ty brďo. Tak tohle byla rychlovka docela. Já jsem jako docela vypečený, já už na tohle náladu nemám, kámo, Prison Plunder. Díky moc, že jste se koukali, tohle bylo od nás všechno. Pokud byste chtěli další video z Brawlu, tak tam dejte, kolik si říkal, 2 lajky? Jedna a půl. Pokud tady po tímhle videem bude 1,5 lajku, tak ještě někdy natočíme Brawl Stars. Já moc krát děkuji za pozornost. Doufám, že jste si video užili. Díky Ikone za to, že jsi přišel, že jsi joinul. Pohoda. A od nás je to teda všechno. Já děkuji za pozvání. Zatím se mějte. Ejhoj! Čau!